Dej do 5 vteřin like a rozhodně vyhraješ další hru ve Fortniteu. Jo, co když se vlastně tomu dnešního videa a v dnešním videu si řekneme zajímavosti o Fortniteu, co nás vlastně čekají v blízké době. Už za 3 dny budeme mít vlastně Aquamena, těšíte se na něho, já opravdu ano, a uděláme si speciální video, kde plníme všechny tyhle challenge krásně postupně. Mám pocit, že jsem splnil jenom jednu challenge a zbytek jsem si nechal na další video. Každopádně do hry nám přijdou auta, ano, dneska si řekneme zase něco o autech, na to se všichni těšíte, protože auta a Fortnite, to se teďkon řeší furt dokola. Každopádně se teďkon auta ve Fortniteu řeší víc, jak celý příběh kolem Fortniteu, takže si potom řekneme, co by se mohlo stát v sezóně 3 a co by se mohlo stát v sezóně 4. Každopádně jsme blízko 80 tisícům odběratelům, tak pokud ještě nemáš odběr, tak ho dej a zapni si zvoneček. A když tohle video sdílíš, tak napiš sdíleno a pokud mě chceš podpořit, tak si v item shopu zadej support creator code Minimut, napiš do komentáře, mám tvůj kód a já ti dám srdíčko. No nic, pojďme už na to. Jak jsem říkal, Aquaman je tady každou chvíli, takže dostaneme spoustu odměn, dostaneme vlastně Aquaman skin, potom dostaneme další edit style na Aquamana, dostaneme backbling, dostaneme nový pickaxe, dostaneme nějaký spray, dostaneme novou nálepku, jakoby stickers, no a možná by bylo vhodný, aby jsme dokonce dostali přece i glider. To by bylo za mě pěkný, každopádně tam asi nedostaneme v challengech, i když kdo ví, když se třeba sezóna 3 zase protáhne jako sezóna 2, tak třeba tyhle ty super odměny přijdou. Každopádně nesmíme zapomínat na narozeniny ve Fortniteu, ano, ty se už blížej a každou chvílí tady budou narozeniny, těšíte se na ně, já se těším, dostaneme spoustu nových odměn. Ve hře budou nový speciální narozeninový skiny, budou 2, budeme dostávat glidery, teda údajně bychom měli dostat glider úplně zdarma, protože při druhých narozeninách a při prvních narozeninách jsme glider nedostali, ale dostali jsme třeba backbling nebo pickaxe a teďkon to vypadá, že bychom mohli dokonce dostat i ten glider. Takže by to byly první narozeniny, kdybychom dostali glider. Každopádně dostaneme kupu nových challenge, což znamená, že dostaneme dalších kupů XPček a tohle to přece všichni chceme. Protože čím víc máme XPček, tím je náš vlastně účet na větším levelu a tím je větší šance, že dostaneme nějakou speciální secret tajnou odměnu. Každopádně v sezóně 2 jsme za to dostávali Golden Red Styly a dostávali jsme speciální bannery na to, jakýho jsme vlastně dosáhli levelu. Když tak mi do komentářů napište, jakýho levelu jste v sezóně 2 dosáhli vy. Já jsem moc velký, on nedosáhl, dostáhl jsem 100 něco a zas tak extra jsem to netryhardil. Každopádně mi napište, jaký level jste teďkon. Já sice Fortnite nehraju tak často, protože jsem malý level, každopádně já věřím, že už je tady někdo, kdo se pomalu blíží 200. Každopádně pojďme si říct něco o autech. Auta přijdou do Fortniteu již brzy, mělo by to být 21. července, což je za 6 dní, je to necelý týden, takže by voda měla klesnout na takovou úroveň, aby se nám většina cest už odkryla a my tam mohli jezdit. Každopádně, dámy a pánové, bude speciální závodní LTM mod, ano, a těšte se, protože na tenhle ten LTM mod se těším já osobně opravdu strašně moc. Teďko vám vysvětlím, o co půjde. Ten LTM mod se bude jmenovat PH Chrome. A teďko tady jsou dvě možnosti, jak by mohl probíhat. První možnost je, že budete mít auta a musíte se z bodu A dostat do bodu B co nejrychleji. Takže to bude prostě závod na život a na smrt. No a tohle to zní poměrně jednoduše, akorát pojďme si říct, proč by tohle nemohlo fungovat. Dejme tomu, že máte různý auta a začnete. Jedete závod, každopádně tyhle auta budete muset tankovat, takže je dost velká šance, že by vám cestou došlo palivo, museli byste natankovat a tím pádem už by to nebylo zas tak. Epic Games se snaží udělat hru co nejvíc fair. Takže tady nastává, nebo spíše přichází na scénu ta druhá možnost. A tou druhou možností je, že normálně bude to závod, kde budete muset běhat. A budete mít grappler, budete mít spoustu dalších věcí. Vrátí se opravdu hodně itemů do hry, vrátí se třeba Shadow Bomba. No a budete mít nějaký zbraně. No a s těmhle speciálníma věcma se vy budete muset dostat z jednoho bodu do druhého. Budete se cestou moc fightit, budete moc snad i stavět dokonce, což přesně nevím, jestli je potvrzený. Každopádně u toho stavění je to 50 na 50. Každopádně ten, kdo se první dostane do cíle, ten vyhrává. A dámy a pánové, představte si to, že to je prostě závod. Vy prostě
musíte běžet, pomocí grappleru se někam hodíte, pomocí shadow bomby se zneviditelníte, někam odskáčete. A mě by docela zajímalo, jestli furt bude fungovat ten glitch se shadow bombou, že když si dáte shadow bombu a skáčete na hraně nějaký skály, tak budete furt neviditelný. A shadow bomba se vlastně nezruší, dokud dopadnete na zem. Takže když budete furt dokola a dokola skákat, nikdy se vám shadow bomba nezruší, tím pádem byste tenhle ten závod mohli opravdu jednoduše vyhrát. Jak už jsem říkal v minulém videu, tak budeme mít 4 druhy aut, budeme mít kamion, budeme mít sporták, budeme mít offroad a budeme mít takový línější auto. Každý auto bude mít jinak velkou nádrž, každý auto se jinak bude chovat. Takže dejme tomu, že sporták bude třeba brát víc paliva než třeba offroad. I když uvidíme, jak to ještě přesně bude. Každopádně kamion by měl mít největší nádrž, ale taky by měl vlastně rychle spalovat benzín. Každopádně budeme mít ještě turbo a jakmile turbo aktivujete, tak vám to třeba začne žrát o 5% víc paliva za vteřinu, protože každou vteřinu se vám spálí určitý počet paliva. Každopádně všechno budeme vědět přesně za 6 dní. Ale pojďme teď k příběhu sezóny 3. Protože dejme tomu, že je tady opravdu hodně věcí, co by se mohly stát. Každopádně máme tady auta a ty tak nějak odvracej pozornost od toho, co se děje v sezóně 3. Dejme tomu, že Epic Games nějak moc teďkon nehraje na příběh, moc se teda nesnaží, nevidíme tady žádný zas tak extra velký změny. Každopádně já si myslím, že je tady opravdu hodně secret věcí na další sezónu. No pojďme si říct něco o tom, co by mohlo být v sezóně 4. Když tak mi můžete vaši teorii napsat do komentářů, nebo se můžete připojit na Discord a tam můžete napsat svůj teorii a můžete si popovídat s ostatníma, jaký na to mají názor. Každopádně sezóna 4. Dejme tomu, že momentálně v sezóně 3 je potopa, tak jsem si říkal hned na začátku sezóny, hele, tohle by byla ideální šance pro nějakou pořádnou ponorku. Možná si říkáte, tohle to je opravdu bláznivý. Ale vzpomeňte si, měli jsme tady raketu, měli jsme tady Kevina, byli jsme v nějakým zvláštním prostoru a momentálně jsme údajně v nějaký simulaci, protože sezóna 3 se točí převážně kolem té simulace. Tak si říkám, buď to tady budou dvě části. První část, která je podle mě víc pravděpodobná, je, že se vlastně ty, dejme tomu, příběhový postavy, který momentálně máme ve hře, jako je inženýrka a všechny ty další, budou snažit dostat za tu bariéru. Protože my už víme, že jsme v jakýsi simulaci, pravděpodobně, není to ještě přímo potvrzený, je to pouze teorie o simulaci, pokud jste neviděli, teďkon tady v Ičku byste měli mít to video, takže pokud chcete podívat, můžete se jí podívat. A mluvím tam o tom, že vlastně všechno se děje v simulaci a vlastně reálný svět ve Fortniteu se točí úplně někde jinde. Každopádně o tom bylo Doomsday zařízení a celý ten event. Každopádně dámy a pánové, buď to se vlastně tyhle postavy budou řešit, jestli se nacházíme v té simulaci, anebo tady bude nějaký vedlejší příběh, který by se mohl stát třeba hlavním. Každopádně simulace je hlavní příběh momentálně, ale co když se naše postavy začnou zabývat něčím jiným než touhle s tou simulací? Třeba postaví nějakou ponorku, aby prozkoumali dno. Víme, že nám sem Aquaman ještě vlastně přidá jakoby něco jako Atlantidu, prostě svoji vlastní lokaci. Ano, Aquaman bude mít svoji vlastní lokaci a momentálně ještě nevíme, co tam bude. Každopádně tam bude spousta misí, spousta úkolů za hodně XPček podle mě a bude to docela hrát i příběhovou roli, dejme tomu. Každopádně bylo by to asi takový zvláštní, protože Deadpool v sezóně 2 moc nehrál příběhovou roli a že by Aquaman hrál příběhovou roli, bylo by to zvláštní, kdyby tady tato postava vlastně narušila vlastně jakoby koloběh toho příběhu. Takže já si říkám, že ta nová lokace nebude mít zas takovej vliv, dejme tomu, na budoucí sezon. Prostě bude to jenom takový zpestřený hry. No, ale aby jsem se vrátil k té ponorce. Dle mýho by se mohla postavit nějaká ponorka. Máme tady inženýrku a rozhodně se bude stavět nějaký zařízení. Dejme tomu, že Doomsday zařízení mohlo explodovat z toho důvodu, že se přehřálo. No, a jak můžete něco uchladit? No, dejme tomu, můžete to chladit pasivně, a nebo to můžete chladit vodou. Ano, a voda je všude kolem nás. Tak co kdyby inženýrka postavila něco jako Doomsday zařízení? Postavila by ponorka a tuto tu ponorku by dali do vody. Prostě v moři by si plula ta ponorka, kdyby se aktivovala,
tak by se to zařízení třeba nepřehřálo a nemuselo by explodovat, jako se to stalo při eventu na Doomsday zařízení v sezóně 2. Každopádně, dámy a pánové, tohle je přesně to, co vám chci říct. Nic víc k tomu nevím, takže bohužel vám nemůžu říct větší, podrobnější info. Každopádně, tohle je moje teorie, když tak ji víc promyslím a někdy si uděláme video o tom, co si řekneme, co by se údajně mohlo stát v sezóně 4. Každopádně pro dnešní video to bude všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, můžete zanechat like. Pro více videí zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet své kamarády. My se společně zase uvidíme u dalšího videa a zatím zdarec!